řečník, tak já bych použil pro ně jeho. Dobrý večer, Vespolek. My jsme tady si zhostili takového úkolu, že máme pokřtít CDčko našich velkých přátel. Hala! Kamarádu, skupiny Zilovar. Takže já bych popřál tomuto CDčku, ať je samozřejmě nejlepší, co se dá, ať vyhraje, co se dá, ať se klukům daří a už kurva nemusí chodit do práce. Já když jsem slyšel ty nové věci, tak jsem klukům psal, že už to určitě není Zilovar z Chudobince, ale že to je, jak jsou takový ty ruský auta, jmenují se Zil, jo. Takže to je taková akční hra, jakože Zilvar, jo, takže válka těch Zirů. Nicméně, já dělám si teďka srandu, nicméně myslím si, že tady tyhle věci jsou moc dobrý, že si kluci hodně dobře nakročili. Přeju jim, aby v tom pokračovali, aby to bylo stejně tak dobrý jako tohle CEDO. Použil bych zde španělské víno Peňaska, nevím, jestli to má něco s peněm, to nevím. Dobře. Je to peň ze skal. Počkej, tak když to nechceš tady polívat, tak to polijeme tady. Pěti lety mě změnila úplně totálně pohled na hudební vnímání a svět, takže jim převelice děkuji z celého srdce. Díky kluci moc! Poprosím, kdyby přece jenom fakt dělávali hromadu peněz, tak ať si na nás vzpomenou, že bychom dělali třeba aspoň bedňáky. Za těch 20 let už tím fakt máme praxi. Se domluvíme, no. Díky kluci. Já myslím, že bychom se s váma ještě mohli podělit o tohle peňa ze skal. Já nevím, jestli chlapi mají chuť na peňa, jako pokud se někdo přihlásí, máme, ale jinak samozřejmě není problém, že? Pavel nosí, Čano, první peňa ze skal, druhý Pavle drží výborně, hlí, další, Pavle, počkej. Tak to bude dvojitý peňazka, ale... To je jak se zmrzlinou, ne? Kornou tak navíc. Ty vole, už nemáme do čeho nalívat, to už je jenom takový úplně jak ty ko. Přátelé, kluci ze Zilvaru se připravili a nebude to konec. Kdyby nezbylo, máme ještě tajný zásob. Poslední peňaskal pro šťastného vítězce, vítěze z kyní. Já si myslím, že Vršek nebo Čepek si taky zaslouží nějaký archiv, takže hážu Čepek, jo? Jde do piva. Že kluci moc děkujem, vám všem taky moc děkujem, nechte si chutnat. Vstupu přímo u vchodu si můžete nějak tak pořídit, takže kdo máte zájem, můžete. Teďka bych pozval ještě znovu Jirky tady z Dargambale, aby spolu s náma zapil následující píseň, která se jmenuje Zmáčknu spoušť.